Dobrý den, dámy a pánové, respektive dobré odpoledne. Těší mě, že ještě někdo vydržel celý ten maraton. Já se přiznám, že nedokážu, na to jsem malý vizionář, nejsem Tomáš Sedláček, nedokážu říct, jaký bude vítězný distribuční model ve třetím tisíciletí. Vidím tady známé tváře, které rozumí regulaci. Popravdě řečeno, většina pojišťoven ani pojišťovacích agentů neví, jaký bude distribuční model životního pojištění od 1.12. Prostě proto, že sice je nějaký zákon tohoto roku, ale samozřejmě ta implementace, ta je ještě ve hvězdách. A já jsem si proto říkal, že se podívám na příštích 10 let. Když jsem se zamyslel nad tím, co ten model musí splňovat, tak mi vždycky z toho vypadly tři věci, které spolu vzájemně souvisí. Musí být flexibilní, protože jsme v prostředí, které se mění nejenom, co se týká očekávání klientů, dospívají, mění se jejich návyky i těch starších, ale jsme v neskutečně živém a dynamickém regulatorním prostředí, které je podle mě klíčové. A všechny ty změny, ať už kvůli ty, které vyžadují klienti nebo regulace, prostě musí ta firma být schopna ufinancovat. Takže model, který podle mě zvítězí, a neřeknu vám, který to je, protože to nevím, to už prozrazu konec, tak ten model, který zvítězí hold, musí být flexibilní, musí být schopný regulovat flexibilně na aktuální regulaci a musí být kapitálově dostatečně silný na to, aby všechny ty změny dokázal zafinancovat. Jak už jsem říkal, Fincentrum jsme zakládali v dubnu 2000 jako internetovou firmu a já jsem si říkal, že porovnám Fincentrum tak, jak vypadalo teď, vlastně to jsou čísla za rok 2015, s NetBrokers Holding, což je firma, která zastřešuje zhruba polovinu příjmů tvoří e-pojištění a zbytek jsou další aktivity. Je to pro mě zajímavé prostě proto, že si vždycky říkám, co kdybychom tehdy v tom roce 2002, řekněme, nebyli offline a zůstali jsme na internetu. Já si myslím popravdě, protože znám jak Honzu Bártu, tak Dušana Šenkypla docela dobře, tedy otce e-pojištění, tak si myslím, že bychom nebyli mnohem dál. Co to znamená? My si teďka v roce 2016 říkáme, internet všechno převálcuje, ale my jsme si to mysleli už v roce 2000, proto jsme zakládali Fincentrum v té podobě, kde bylo. A po 16 letech, od toho okamžiku, musím říct, že jsem opravdu rád, že jsme šli offline, protože pořád ten business offline je mnohem zajímavější. Je to 16 let, jo, no, taková ta představa, že se všechno změní najednou a že za dva roky bude všechno online, to jsem si myslel už v roce 2000. Možná to tak bude, možná v roce 2018 tady budu ukazovat, jak jsem se mýlil, ale spíš bych si řekl, že ne, protože to chování má spotřebitelů má obrovskou setrvačnost a zejména ve financích, kde jsou Češi konzervativní. To, co bude následovat jisté, je konvergence. Všichni z velkých hráčů, každý se dívají na internet, moc nám to nejde, ale snažíme se. A protože ty kluky znám, vím moc dobře, že už před lety se e-pojištění pokoušelo pouštět do lidských sítí, protože všichni cítíme, ať z té strany nebo z té druhé, že my offlineisté potřebujeme internet a onlineisté potřebují lidi. Takže jednoznačně ta odpověď není online nebo offline, ale v tom, že tady ty dva směry konvergují a už se to děje. Dneska opravdu nevíme, je to asi tak, Vítku, jak do detailu bude fungovat distribuce životního pojištění za 9 týdnů. Ale víme, že ten, kdo to dokáže uchopit, kdo to dokáže ufinancovat tím kapitálem, tak zvítězí. Protože dneska opravdu, a to je odkaz digitální doby, není důležité, jestli budete online nebo offline, ale jestli dokážete jako internetová firma rychle se adaptovat na to, co chce nejenom zákazník, ale především, a je to možná paradoxní, regulátor. Já to jenom shrnu, otázkou není zda offline nebo online, prostě ten, kdo zvítězí, bude kombinovat oba dva přístupy. Otázka taky není, jestli MLM, Pool nebo Bank-like services, všichni dělají partners bankovní služby, OK Pointy, Fincentrum má v tichosti taky svoji bankovní řadu se 4 pobočkami bez partnerů z řad bank. Ale ta odpověď je, jestli se dokážeme rychle adaptovat na věci, které vyžaduje regulátor, respektive trh. A popravdě řečeno, kdybych věděl, jak
ten model bude vypadat, tak ho připravuju. Ta síla velkých společností a velká výhoda je v tom, že máme finance na to, abychom mohli zkoušet různé modely. A já když se vrátím sem, tak z těchto všech, jo, stejně jako partner zjistili, že nefunguje Polsko, ale zjistili, že funguje i docela dobře franchise, tak my možná zjistíme, že funguje nám líp bankovní služba ta, zatímco tam tu jinou zrušíme. A to jsou samozřejmě ty náklady, které si můžou dovolit jenom ti velcí. A opět to jde k té kombinaci regulace, flexibilita, kapitál. Děkuji za pozornost.